Zdravím všechny, tady je Flagian.cz a dneska tady bude další pokračování rozhovoru s Jardou, kterýho už jsme tady měli dvakrát. Poprvé to bylo před 2 lety, když byl ještě doma na Slovensku a prozradil nám plány, což vlastně bylo procestovat celý svět autostopem. Po druhé to bylo v Londýně, to už byl na cestách a pověděl nám nějaké příběhy a tentokrát jsem zavolal až do Spojených států, je to tak? Zdravím tě, Flagiane, zdravím všech tvojich fanoušků. Ano, momentálně jsem ve Spojených státech v Chicagu. To je docela pěkný, to se hodí pro ten rozhovor, protože většina mladých si říká momentálně, že Spojené státy, Amerika, to je jejich sen, tam chtějí skončit. Tak dneska se aspoň z tvých zkušeností trošku dozvíme, zdali to opravdu je takový ráj na zemi, ten americký sen. No a řekni nám teda, proč zastávka ve Spojených státech, protože ty už si tam delší dobu, několik měsíců. Proč? Co se stalo? Tak v marci minulého roku jsem vlastně přiletěl do Bostonu, prestupoval jsem vlastně celé Spojené státy od východu na západ a od západu k východu. A potom vlastně jsem dostal ponuku na prácu, tak jsem se vrátil naspět do Chicaga, kde jsem nějakou dobu pracoval a potom ma vlastně jeden Američan zrazil autem, prešiel. Vlastně zaparkoval mi svoje SUV na moje nohy a zlomil mi nohu na 4x. Ty, minule, jak jsme se bavili, tak jak jsi měl tu příležitost už letět do Spojených států, jak už jsi měl letenky všechno a nejelo metro. Ty máš nějaké štěstí, mi přijde zatím během těch svých cest. No to bylo tenkrát vo Francúzsku, čo mi Filip kúpil vlastně tu letenku, čo mi vlastně to metro vlastně zastavilo v tunelu, keďže vlastně u zastávku ďalej byla najdená nějaká podozrivá batožina. Mám na to nějaké fakt extrémné šťastie, dá se povedať, ale zase to šťastie na druhej strane je odôvodnené aj tým, že ten život predsa není až tak ľahký a tým pádom je aj extrémne zábavný. Takže několik měsíců už si teda ve Spojených státech, abych pravdu řekl, já jsem taky si vždycky říkal Spojené státy, vždycky jsem se tam chtěl podívat a nedávno jsem měl tu příležitost, byl jsem na několik dní v Los Angeles, což samozřejmě nemůžu hned posoudit, jaký to tam je podle těch několika dní, ale takový ten první feeling, první pocity pro mě byly trošku zklamáním. Ty už tam jsi delší dobu, důležitá věc, lidi, porovnání s Čechy a Slováky. Tak ten rozdíl je tu naozaj obrovský, prostě ty lidi, čo se týká sousedských vzťahov, poznají se tu nad navzájem, Američania jsou velmi priateľskí ľudia, zastavují tě, jsou schopni tě zastavit v obchode pri pokladni, alebo len tak na ulici a pustit se s tebou do reči, ako sa máš, čo máš nové, a popýtom jsou to ľudia, ktorých si v životě nepoznal, takže naozaj Američania jsou priateľskí ľudia. Mě třeba tam strašně iritovala jedna věc, vadilo mi to, že vlastně jak tady se zdravíme, říkáme ahoj čau, tak oni místo toho používají how are you, ale zatímco tady, když se tě někdo zeptá, jak se máš, tak opravdu to chce vědět, jak se máš, jestli dobře nebo špatně, ale v Americe je to používáno jako pozdrav, dá se říct, a ty vždycky musíš odpovědět, že se máš dobře, i když se třeba dobře nemáš, protože to je jenom jako takový pozdrav. Vadí ti to tam trošku, takové věci, že jsou tam jinak? No víš čo, je to jenom o zvyku, člověk si zvykne na čokoľvek, ale ano, zo začátku jsem si naozaj na to nevedel zvyknout, že vlastně místo nějakého hello, alebo prostě nazdar, čau, sa ťa automaticky spýtajú, že ako sa máš, naozaj to bol pre mňa takový nezvyk, ale člověk si už zvykol a už je to pre neho viac menej normálne a už sa teší na ten pozdrav, že sa aspoň niekto zaujíma o to, ako sa máš. No jak si na tom vlastně s angličkinou, jak to bylo předtím a jestli už se za těch několika měsíců dokázal víceméně něco pořádně naučit? No tak keď jsme spolu naposledy hovorili, tak moja angličtina byla na velmi špatné, velmi zlej úrovni a za těch pár měsíců, co jsem tu na v Chicagu, se dá povedať, že se angličtina nezlepšila vůbec, protože tu na v Chicagu je obrovská československá komunita a keď idem do obchodu, tak buď sa rozprávam s Poliakom, alebo sa rozprávam s Čechom, alebo so Slovákom, takže mám problém tu narazit na Američana, ale prostě na angličtinu samou o sebe. K těm Čechům a Slovákům se ještě dostaneme, ale prvně říkal si, že před tou nehodou si měl ještě nějakou práci, menší brigádu, dá se říci, tak jak to tam je? Dá se tam sehnat lehce, těžko? To záleží vlastně od toho, co chce člověk robiť a co je schopný robiť, dá se povedať. Já jsem
prácu viac menej zohnal, dá sa povedať, pomocou jedného telefonátu a jedného kontaktu. Našiel som si prácu vlastne ako pokrývať strech šindlov. Pre niekoho náročná práca, pre mňa dá sa povedať, že pohodička, som si to viac menej tú fyzickú námahu po tom roku a pol cestovania užíval. Peniaze sú tu naozaj krásne, dá sa povedať, zarobiť sa dajú ohromné peniaze. Veľké peníze, ale když si vezmeš třeba jakoby náklady na život, bydlení, jídlo, tak v porovnání s tím, jsou to pěkné peníze, že ti hodně zbyde po těch nákladech základních? Tak nechcem se bavit konkrétně o nějakých přesných částkách, ale dá se povedat, že člověk tu je schopný bez problémů ušetřit celkom velké peníze na české a slovenské poměry. Co teda ti Češi a Slovánci, co tahle ta komunita ve Spojených státech? Říkal si, že si na ně měl štěstí, taky jsem se o někrát díval, že je plno Bohemia kaváren a takhle to tam je pojmenované, že opravdu tam frčí i ty restaurace, kavárny, kde se dělají ty typická jídla, svíčková a tak. Teď jsem četl i nedávno o jedné takové restauraci Bohemia, která tam byla strašně dlouho, místní si to vychvalovali, ale teď se to zavřelo po několika desítek snad let, tak jak je tam ta československá komunita? No, restaurace Bohemia, ta vlastně byla známa v celom USA, ta naozaj byla preslávená a můžem povedat, že do dnešného dňa sa česká a slovenská komunita od něj hodně často rozpráva, protože jim chýba táto reštaurácia, ale zase je jich hrozně moc a je jich tak hrozně moc iných reštaurácií. Dá se povedat, že v každém väčšom meste narazíte minimálně na jednu českou reštauráciu. Napríklad v Chicagu je ich hrozne moc, tunak je o Chicagu kedysi sa hovorilo, že to je československé mesto. Bývalý starosta Chicaga, bývalý no pár rokov naspátek, pár desiatok, sa volal Čermák, čož bol pôvodom Čech. Je po ňom pomenovaná tunak ulica, obrovská ulica, aj obchodné centrum Čermák Plaza. A česká a slovenská komunita v Chicagu celkovo je naozaj obrovská. Sčíta dohromady, môžeme povedať, nejakých 3, 4, možno 5 tisíc ľudí. A je tu vlastne aj obrovské krajanské centrum, ktoré má vlastné rádio. Robia sa tu furt nejaké akcie pre českú a slovenskú komunitu. No a ešte viac než Čechov a Slovákov je tu hrozne moc Poliakov. O Chicagu sa hovorí momentálne, že to je najväčšie poľské mesto na svete. A toto je aj ten môj problém, že práve tú angličtinu nemôžem trénovať, pretože v každom obchodiaku proste za pokladňou je nejaký Poliak, alebo stopneš si taxíka, je to Poliak. A viac menej, to je ten problém, že človek netrénuje tú angličtinu, pretože furt hovorí, dá sa povedať slovensky, pretože Poliaci tu nás rozumejú bez problémov. A co se produktu týče, musíš do nejakých specializovaných obchodů, nebo i v supermarketu najdeš nejaký potraviny, pití? Tak dá sa povedať, že v každom väčšom supermarkete nájdeš regál, kde sú poľské potraviny, hej? Medzi tými poľskými potravinami vždycky natrafíš na české alebo slovenské produkty. Napríklad včera som si kupoval horálky a máš tu napríklad aj obchod čisto s alkoholom, ktorý by špeciálne zaujímal práve teba. možná. No, poznáme sa, známe svoje. Neříkej, že si tam nekoupil becherovku, to ti nevěřím. No, o tom chcem práve rozprávať. No. No a samozrejme, akože v každom obchode s chlastom, na každej benzínke, kde sa predáva pivo, nemáš problém kúpiť napríklad Plzeň, to je úplne v pohode. A v tomto špecializovanom obchode, ktorý sa volá Beanies, bez problémov kúpiš becherovku, kúpiš tam českú vodku, český rum, kúpiš tam dokonca tvoj obľúbený absint. Ježiš. Ako nemáš problém, tak doslova do písmena, ja osobne si pripadám, že som furt doma. Nie som v Amerike a furt som doma proste. Nejvtipnější moment, museli sme k tomu dojít, jaký je zatím tvůj nejvtipnější moment ve Spojených státech? Tak ono je hrozne moc, ale môžeme sa vrátiť k tomu, jak som stopoval vlastne tenkrát na západ a stopoval som vlastne do štátu Colorado, chcel som sa dostať do Denvera a asi tak, dá sa povedať 200 míl, čiže asi 350 km cca pred Coloradom, teda pred Denverom. Som stál na jednom truckstopu, čož sú vlastne veľké benzínky s obrovským parkoviskom slúžicím pre kamiony, volajú sa truckstopy. A tam som stál, dá sa povedať, nejakých 5 hodín. Naozaj to tam fakt nešlo a po 5 hodinách mi zastavila žena. Tak som utekal celý natešený k tomu autu, zohnul som sa k oknu a chcel som povedať, dobrý deň, prosím, idete na smer Colorado, ale keď som sa zohol, ona stiahla okno, tak v ten moment som zabudol, ako sa volám, pretože ona, jak sedela na mieste vodiča, tak mala ruku napriahnutú ku mne a mierila na mňa
devítkou prostě. No tak, tak známe, jako to se říká o Američanech. Ano, to je pravda. Bez zbraně ani ránu, ani krok. Tak a rovnou sama spýtala, či som nebezpečný. Tak jej hovorím, že nie, nie som nebezpečný, že som stopár, že som akože Slovák, že proste potrebujem sa dostať do Colorada. Ona na to, že OK, zbraň otočila k sebe, natáhla ju, odistila, znovu ju na mňa namierila a znovu sama spýtala, či som nebezpečný. Na to som jej povedal, že vážne nie, že nemám u seba žiadnu zbraň, žiadny nožík, že je to vlastne zápis do Slovenskej knihy rekordov. A že som proste normálny mierumilovný človek. Na to mi povedala, že OK, že ide do Colorada, tak som si k nej sadol, ona zbraň hodila pod sedačku, naštartovala, my sme vyrazili a v ten moment sa ku mne otočila a hovorí, vieš, ja by som sa chcela s tebou porozprávať, vieš, ja hrozne milujem Ježiša, ako si na tom ty s vierou? A ja na ňu pozerám ako, what the fuck, si normálna, práve si ma chcela zabiť. Takže v tomto sú Američania naozaj šialení. Najprv ťa chcú zabiť a potom sa idú s tebou rozprávať o tom, ako je Ježiš úžasný, ako je kresťanstvo fantastické náboženstvo a jedno s druhým, proste šialené, šialené. No, tam bývají väčšinou pokrytci v tomhle tom, že Ježiš nejlepší kamarád, jak jsou věrní, ale moc se podle toho nechovají, myslí si, když půjdou jednou do kostela za týden, takže to je všechno v pořádku, ale jako jsou v tom trošku pokrytci. Tak viac menej toto sa dá povedať, že je aj u nás nájdeš takzvané veľa kresťanov, ktorí chodia do kostola a prvé čo urobia, keď z kostola vyndú, zapália si cigaretu a mieria do krčmy. Přesně tak, to je všude, to je všude. Jo, ale já jsem viděl ještě na tvém Facebooku příhodu s foťákem. Ukradnutým, to mi přišlo vtipný docela. No tak ta príhoda byla fantastická, to se mi stalo v Los Angeles, vlastně keď jsem odcházel z Los Angeles. Padla na mě noc a já jsem si prostě někde na opustěném městě postavil stán. V noci jsem se zobudil, že kolem toho stanu někdo chodí, tak jsem stán pomalu a opatrně otvoril, tam stáli dvaja bezdomovci, jeden z nich na mě mieril zbraňou, odkiaľ tu zbraň zobral, nevím, neriešim prostě. A že chcú po mne peniaze. Pozerám, peniaze žiadne nemám. Notebook som si stihnul schovať pod karimatku, ale bohužiaľ som si nestihnul schovať foťák a ten si práve jeden z tých bezdomovcov všimnul, tak mi ho zobral. A ja pozerám, dobre, fajn, OK, a nehali ma na pokoji, odišli preč. Pozerám, dobre, tak som prišiel našťastie iba o foťák, ja som zdravý, som v pohode, takže ideme ďalej. Vyspal som sa, ráno som zbalil stán, pokračoval som ďalej. A zastavil mi jeden týpek s SUVčkom, ktorý ma bral asi, dá sa povedať, 20-25 mil, fakt iba kúsok. A pokračoval som v pohode ďalej. S chlapikom sme si vymenili Facebook, doslova doby som na to bola výborný pokec, on išiel do práce. A o pár hodín neskôr mi prišla od neho správa, či som náhodou nestratil fotoaparát. Pozerám, prosím. A on, že no, že jeho kamarát z práce kúpil od nejakých bezdomovcov za $10 foťák. Že ho doniesol do práce a pozreli sa na fotky a on zistil, on si na mňa spomenul, že na tých fotkách som ja a hneď automaticky mi písal. Takže ja hneď automaticky som sa naspäť vrátil do Los Angeles, týpek mi dal foťák, no fantastická vec, úžasná, ja som neveril vlastným očiam, že taková malá pravdepodobnosť je možná a doslova som plakal ako malé decko od šťastia, fakt neskutočné. Jak budeš pokračovat ve své cestě? Přeci jenom nejsi ani v polovině své cesty ještě za svým cílem, tak jak to bude dále? Osobně bych povedal, že nejsem ještě ani ve čtvrtině, dost pomalu to plákám, ale mám v pláně jako teraz, jak mám tu zlomenou nohu, bohužel na 4x, tak musím se v prvom rade vyléčit, potom musím pravděpodobně, potom nie pravděpodobně, ale musím prebehnout súd vlastně s tím viníkom, který mi tu nohu prešiel, aby někdo zaplatil nemocnicu a tak nápodobně. A potom vlastně mám v plánu, pokiaľ sa nič nezmení, tak by som chcel pokračovat směr Mexiko, Stredná a Južná Amerika. Na své cestě si chtěl i navštívit filmová místa, tak měl jsi čas na něco? Samozřejmě, že jsem mal čas, no prvá zastávka byla v Chicagu, kde jsem vlastně navštívil dom z filmu Sám doma, Macaulay Culkin. A potom ještě druhá lokácia, tam byla budova Wayne Corporation z Batmana. A potom vlastně další zastávka byla v Los Angeles, kde jsem chcel navštívit i studia Hollywoodu, ale keď jsem se dozvěděl, jaké je tam ohromné vstupné, tak jsem si to rozmyslel. Tak jsem potom navštívil iba dom Dominika Toretta z filmu Rychlá a zběsile.
a samozřejmě ten autoservis, který se vlastně ukázal v prvom díli filmu. No a potom vlastně smeroval jsem dále na Atlantu, kde se vlastně natáčal a natáča seriál Walking Dead, kde jsem se zdržal neuvěřitelné 2 týdny. Byl jsem vlastně na místa, kde se natáčala prvá séria, byl jsem na místa, kde se natáčala vlastně třetí séria Woodbury, guvernérové Woodbury, a byl jsem vlastně hned vedle Alexandrie. Ještě bych se vrátil zpátky k nemocnicím, protože víme, že pokud tam nemáš jakýsi pojištění, tak ty ceny za léčbu, za cokoliv tam, jsou enormní, neuvěřitelně vysoké, tak jak jsi to tam měl? To s tebou souhlasím, jako nemocnice jsou tu naozaj, na, dá se povedať, zaprvé na vysoké úrovni, protože já, aj keď jsem, dá se povedať, iba cestovatel a nemal jsem v tu dobu pojištění, tak bylo o mě královsky postarané, mal jsem izbu sám pre seba s plazmou na stěně, mal jsem vedľa seba telefon, kterým jsem všechno poriadne všechno vlastně vybavoval, čiže keď dostali ste jedálny lístok, měli ste hlad, zobrali ste telefon, vytočili ste z kuchyňu, oni vám dovezli jídlo, prostě čo ste potrebovali. A bol jsem tam všeho všude iba 5 dní, čo jsem sa dozvedel na americké pomery, jsem tam bol naozaj hrozne dlhú dobu, protože priemerne je to na tak 2-3 dní, že je človek v nemocnici. Po tej vážnej zlomeniny mi dokonca nedali ani sádru na nohe. Na nohu, ale čo bolo zaujímavé, tak keď mi začali chodiť účty domov, tak za tých 5 dní v nemocnici mi prišiel účet za jedlo. Popravde mal som tam 3-krát hamburger, 1 hvenex a asi 3 kávy a nemocnica si za toto jedlo vypýtala enormnú čiastku, presne 9652 amerických dolárov. A keď som to prepočítaval, že keby som chodil do reštaurácie Gordona Ramseyho pravidelne na večeru, na tých 5 dní, tak v jeho reštaurácii by som ešte ušetril 1800 amerických dolárov, takže naozaj tie ceny sú premrštené. A to si měl i za to ubytování tam, nebo že jsi tam vlastně byl těch 5 dní, léky a podobně, nebo jenom? Toto byla částka čisto iba za jídlo. To se nepočítám, nebavíme o tom, o ubytování, o hospitalizaci, o operaci ani v žádném jiném zákroku. Jenom za jídlo 9652 amerických dolarů. Čiže keď si to prepočítáme, dajme tomu skoro nějakých 250 tisíc za 5 dní. Já vím, já jsem se koukal na takový dokument 30 Days, kde se jeden herec pokoušel 30 dní přežít na minimální mzdě a tam bylo, že tam jsou i kliniky, které jsou zadarmo určitou hodinu, jak si ale ta řada tam je šílená. No a někdo tam, bavili se tam s nějakým diabetikem, který prostě neměl moc peněz a kdyby neexistovaly tyhle ty kliniky zadarmo, kde si sice musíš vystát tu řadu, tak by umřel snad, tak by prostě radši spáchal sebevraždu, takže tohle třeba například oproti Kanadě je docela přísné. A na to si hodně Američanů vlastně stěžuje. To s tebou souhlasím, je to vlastně takzvané, pokud se nepletím, tak se to volá Obamacare. A dokonce teraz nový pan prezident Donald Trump bych právě chcel tuto starostlivost zrušit a zakázat. Donald Trump, když už si ho zmínil, ty jsi byl ve Spojených státech už, když probíhalo to hlasování a celý tenhle kolotoč, tak šla tam cítit nějaká jiná atmosféra, ať už během té volební noci nebo potom, už po zvolení? Popravdě neviděl jsem žádnou nějakou extrémnou atmosféru, jako v ulicích, alebo čo se podobné, dokonce ani po oslavách, keď Donald Trump vyhrál. Viac mi by to připadalo tak, že se nič neděje, že to Američané nějak extrémně neriešia. Ale potom vlastně, keď nad ránom vyšly výsledky a už bylo potvrdené, že Donald Trump vyhrál, tak samozřejmě veľa lidí skandovalo, hurá v policiách, boli ohromné. A na druhé straně boli tu zase velké protesty, dokonce v Kalifornii pochodovalo nějakých 1500 studentů napříč vlastně celým štátom, který vlastně protestovali proti výsledkom týmto volieb. Ale nějaké ohromné, nějaké masivné akcie alebo něco podobné tu naozaj nebolo. Spojené státy tedy, je to místo, kde by si dokázal představit zbytek života? Na to, co ti povím úplně jednoducho, nedokázal. Popravdě nedokázal, já nie. Možno ostatní ľudia áno, ale já určitě nie. Ako už bylo povedané v predchozích dvoch rozhovoroch s tebou, nie som materiálně založený člověk a Amerika je hlavně o tom materializmu. Spojené štáty ťa nutí, aby si mal auto. Mestská hromadná doprava tu prostě nefunguje vůbec, to je španělská dedina tu pre nich. A nutí se k tomu, aby si mal auto. Je to celé o peniazoch, peniaze sú tu naozaj krásné, žít sa dá tu naozaj nádherně.
ale musíš žít pre ten materiálny svet. Pre človeka, ako som ja, toto proste naozaj nie je. A co domov? Chybí ti? Jož, tak to je samozrejme, že mi chybí domov. Teraz momentálne, ak som po tom úraze, tak vlastne celé dní sedím doma pred noťasem a nič iného nerobím, to iba brúzdam po Facebooku a po iných sociálnych sieťach a bavím sa s ľuďmi, ktorí sú doma. Takže stýská sa mi, áno, je mi ľúto za domovom, chýba mi domov. Ale na druhej strane, keby si sa ma spýtal, či by som zrušil túto cestu a vrátil sa radšej domov, tak ti poviem, že nie, že proste chcem pokračovať ďalej. Svátky vánoční, nový rok, slavil si tam nejak? Svátky vánoční a nový rok som vlastne prežil tu, s chalami vlastne ako s pobývajúcimi dvoma Čechmi sme si urobili proste nejakú tú štedrovečernú večeru, to bolo viac menej všetko. Ale toto som chcel ešte povedať ohľadne Ameriky, že Silvester a oslavy celkovo, tu je niečo, čo by sa priamo tebe nepáčilo. No a tu na Amerike tie oslavy trvali úplne fantasticky. O polnoci sme vlastne s kamarátom, sme sa už o 9. večer vybrali, že ideme do mesta si pozrieť ohňostroj. O polnoci nádherný ohňostroj a v jednu hodinu ráno v meste, v downtowne nebola ani noha. Všetko bolo pozatvárané a všade bolo ticho. Tunak majú normálne v Amerike, neviem ako v ostatných štátoch, ale v štáte Illinois majú prísny zákon, že maximálne do druhej do rána môžu byť otvorené bare, reštaurácie, diskotéky. Pak sa to musí zavrieť a musí byť ticho. To je niečo, čo by sa tebe určite nepáčilo. A naozaj Američania, som zistil, oni sa nedokážu baviť. Preto často aj v amerických filmoch vidíme to, že sa robia party na baráku, pretože v reštauráciách, v baroch a na diskotékách zavierajú maximálne ve 2 hodiny ráno a tým končí veškerá zábava. Poslední otázka tedy, ptám se na to pokaždé, i minule jsem se ptal, tak jak se změnil tvůj postoj k životu na této cestě, dosavadně? Tak dá se povedať, že se změnil, on se mení každým dňom a trhám se viacej a viacej od toho materiálného světa a záleží mi viacej na ľudí, na ľuďoch, na ich názore, na to, aby som dal najavo tým ľuďom, že ich mám rád. A viac si uvedomujem to, že tie peniaze nie sú prvoradé, ale prvoradé pre človeka je ten čas. Ten čas, ktorý vlastne môžem dať ľuďom a môžem sa s nimi baviť proste o niečom. Ono je krásne, takto ti to poviem, je krásne, keď ideš, kúpiš si najnovší iPhone, ako sme sa posledne o tom bavili, a si z neho happy. 2 týždne si z neho obrovské happy a po 2 týždňoch je to zase iba telefon. Hej? Ale to je síce pekné, ale už máš potom potrebu mať tú falošnú radosť a kúpiť si niečo iné, hej? Kúpiť si inú materiálnu vec. Ale to, že tú vec chytíš a vyhodíš, je vec druhá. Tie peniaze zarobíš. Ale háčik je v tom, že ten čas, ktorý si investoval do toho, aby si si tie peniaze zarobil, ti nikto nikdy v živote nevráti. A práve preto by sme sa my, aspoň ja osobne to tak vidím, mali by sme si vážiť toho naozaj, čo máme, pretože my neplatíme peniaz, my neplatíme prácou alebo niečím, my platíme životným časom, ktorý nám naozaj nikto v živote nikdy nevráti. Ja ti děkuju, že si tady opäť byl, bylo to veľmi poučné, ja ti děkuji. A snad zase za rok, nevím, jestli můžeš říct, kde by ses rád viděl, jestli Jižní Amerika? Tak osobně by som sa najradšej viděl, keby sme spolu hovorili už z Kolumbie, aspoň z Kolumbie, aby som mal Panamu a pohorie Darien Gap za sebou, čož bude veľmi adrenalinový zážitok pre mňa. Já ti děkuji, všechny odkazy potřebné nebo spojené s tvojí cestou budou samozřejmě popis videa, Facebook, kde dáváš fotky, že ano? Ano, ano, přesně, Facebook.com/stopom. A odkaz na předchozí 2 rozhovory. Jardo, jak jim mnohokrát děkuji, ať si ti daří, bylo to velmi poučné. A zase za rok se uslyšíme, nebo kdy se nám to bude hodit. Takže ďakujem tebe, ďakujem ti, že si na mňa našiel čas. Ohromne ma to inšpiruje k tomu, aby som išiel ďalej a ďalej, keď vidím, že ľudí ako si týmto to naozaj zaujíma. Je to proste pre mňa ohromná podsta. A ďakujem samozrejme všetkým tvojim fanúšikom, ktorí si našli čas a pustili si toto video, ale samozrejme obrovské díky patrí všetkým mojim fanúšikom na stránke, ktorí mi pridávajú komentáre, zdieľajú moje príspevky, lajkujú ma a podporujú ma stále, aby som išiel ďalej a ďalej. Je to pre mňa neuveriteľné. Silný príval energie a poháňa ma to ísť ďalej a ďalej. Takže vám všem patrí obrovské díky moc. Taky díkuji. Ahoj.